A zdravím vás, já jsem Mexik z Hellscraftu a jak jistě víte, teda pokud jste viděli informačku, tak jsme si s Ondrašakem vyměnili, dá se říct, pořady. Já teď budu natáčet hardcore a on bude natáčet single player let's play. Takže doufám, že vám to nevadí a že spíš to pro vás bude změna k lepšímu, nebo pro nás je to změna k lepšímu, ale snad se vám to bude líbit. Já si myslím, že nebudeme plýtvat časem a můžeme začít. Takže jako pokaždé, po první den prostě natěžíme dřevo. Tak. A ještě poslední kousek. To je hardcore, takže musím si pohnout, abych vůbec první den sehnal jídlo, vlnu a dřevo a aspoň nějaký kabel. A po případě, kdyby se podařilo, tak uhlí. Takže ještě dotěžíme tenhle strom, uděláme si dřevěný krumpáč a natěžíme rychle nějaký kabel. Takže dřevo si předěláme na prkna, crafting table, jsem ji vyhodil. Tak. Takhle je. A tak. Takže máme krumpáč, no to tady můžu nechat. A tady si natěžím nějaký kabel. Takže jinak teď v celku delší dobu nebyla videa, ale zase to začne, takže nemějte strach. Pokud se nám, pokud se vám naše videa líbí, tak nás podpořte odběrem, budeme moc rádi. Aspoň budeme vědět, že to někoho třeba aspoň trochu baví a že to má cenu točit. Tak budeme fakt moc rádi. Tak, ještě jednu vrstvu. Nebo, no 24 to stačí. Je paráda jablíčko. Sapling taky si vezmu, proč ne? Jo, nástroje si udělám. Takže kamenný krumpáč. Tohle si dám na osmičku. Ještě si udělám další styky a sekírku a lopatičku. A meč. Teď rychle seženem nějaké maso. Tak. Ještě pár slepic. Nebo ne, prostě trošku jídla ještě. Tak. A hlavně sehnat vlnu. Doufám, že to nebude tak jak v mém single player let's play, že jsme nemohli sehnat vlnu v prvním díle, nebo já jsem spíš na to zapomněl. A pak jsem ji nemohl sehnat. Omlouvám se za lag. Počkejte, já si možná snížím render distance, no, na short. Tak, a to jede plynulejc. Paráda, tady máme další slípky, nebo slepice prostě, Omlouvám se teď za ty lagy, jsem to na tom videu nepůjde tak poznat, ale kouše se to kvůli té generaci světa. Tak pojď, slepci. Tak tu máš další pán na holení. Tak 6 masa, to je fajn. Teď hlavně ty slepice, já už jsem úplně blbý. Teď hlavně ty ovce, to potřebujeme najít. A slyším zombíka a laguje se mi to. Si děláte srandu, že zase nenajdeme ovci, ne? Lag. No taky s tím render distance short pořádně nikam nevidím. No nevím. Snad něco najdu. Wow, láva na povrchu a vidím ovci. Dokonce 2. Ale taková to láva na povrchu, takový lava fall, co jsem ještě teda neviděl. To je epic. Co tady zabydlíme u toho? Tam nahoře budeme bydlet. Tam se mi to líbí. Už tady uhlí, výborně. To se nám všechno hodí. Prase tady někde spadlo. Kam si spadlo prase jedno hloupé.
No padejte, vepříci, padejte. Paráda, tady máme ovci hned. Ještě slepici. A pojď sem. Tak, tu máš. No, jídla máme na celku dlouhou dobu. Nám to vystačí. Tuhle tady asi zatím nechám, nebo ještě si ho pár vezmu. Aspoň tady ty 4. Tak. Teď se půjdeme tam nahoru a se říct nějak zabydlet, nebo aspoň tam postavit prozatím nějaký domeček a pak už tam vždycky jenom zalezem. Takže nějaká cestička nahoru. Nějaká primitivní úplně. Tak. Už tam budem, no tak nebudem, no. Tak, výborně. A ještě. Tady bych už možná udělal žebřík. Já tak dřevo nějaké mám, i když bych jim asi neměl plýtvat, ale tam dole máme strom, takže si klidně můžeme kdykoliv pro dřevo zajít. Že si udělám takhle styky. No, paráda, to mě nevyjde. A si udělám tam žebříky nahoru. Mě povede žebřík, pěkně. Tohle snad už stačí. Že... No, proč mi tam nejde žebřík, dobrý. Tak ok, beru zpět, to stačit nebude. Ještě 2 žebříky. Takže takhle. Jinak dlouho nebyl multiplayer let's play, takže v blízké době bude multiplayer let's play a určitě i tutoriály. Protože to jsme natočili ještě za tím žádný díl. Promiňte, že se občas zaseknu v půlce slova. Jsem, dá se říct, trošku nervózní. Tak mě když tak omluvte. Kde ta ovce? Tady seš. A mi nespadni tam dolů, prosím tě. Takže hodná ovce. Teď vyzkoušíme můj parkour skills. Jo, výborně. Plak. Zase měl, že tady byla ještě jedna ovce, ne? Nebo jsem úplně slepý. Tak asi jsem úplně slepý. Slepice, ale já chci ovci. Další slepice, další slepice. To je paráda, já tady mám slepici jak, nevím, jak koza bobku, ale můžu najít 3. ovci. To snad ne. Nic, tak já budu muset slést dolů, když tak se klepneme někde v podzemí. Pokud nestíneme se do soumraku vrátit sem. Jdu to risknout. Jo, tamhle jsou ovce, dobrý. Počkat, jo, 2 vlny mám. Tak to je v celku fajn, to nám pěkně vyšlo. Lák, omlouvám se. Můj kompl není už to, co kdysi býval. I když jako já mám docela dobrý kompl. Až teda na rámku. Ale teď budu mít snad už v blízké době novou. Takže to bude fajn. No tak les. To trvá, než vylezu na jednu pitomou horu. Ale to v celku fajn, tady takové místečko na kempnutí v hardcore. Ještě co udělám, tak tady... Aha. Tak už si nic neudělám, protože pokud se nemýlím, tak na nás padá soumrak. Nebo nepadá na nás nic, no, ale začíná noc. Udělám tady takové perfektní lože. Počkejte, si skočím asi ještě proto.
Paráda, kam se teď lezlo dolů. Skočím ještě pro krafťák. Rychle nahoru. Jestli se mi tady něco spawne. Víte co, já si radši tady postavím takovouhle jízdu. Hlavně, že to bude plnit účel. A to je, aby nechcíplo. Nebo aspoň, aby mě to mírně nějak krylo. No, spí. Proč mi nejde lehnout? Tak počkat, zničím krafťák. A teď, výborně. Wow, mě to padlo přes zeď. Tam bylo málo asi prostoru. Na to, abych z té postele mohl vystoupit. Takže tohle zase odboříme. Tak. Já jsem chtěl tak tady strhnout tady tu vrstvu té hlíny. A tady mám ještě masíčko, to si vezmu, toho je škoda. Tak tady tu vrstvu té hlíny, ale já nevím, co bych vám u toho povídal, takže jsem si nic dopředu nenechystal, o čem bych mohl vykládat, takže teď bude takové ticho, nebo nebudu vědět prostě co říkat. Jinak doufám, že se vám tady ta série Hardcore bude líbit. Pro mě osobně jako hardcore mod v Minecraftu je fakt jakože, nebo ne hardcore mod, no dá se říct, že hardcore mod. Pro mě je to docela jako fajn věc, která když přibyla v té 1.0, tak to jsem byl opravdu rád. I když jsem ji v 1.0 ani snad nehrál, poprvé jsem ji hrál asi až v 1.2. Ale pro mě je to rozhodně lepší než survival, protože tady je takový víc adrenalin. Nebo ne adrenalin, ale jo, když pak třeba jdete do kejvky a stačí tam narazit na skeletona a i jeden hloupý skeleton vás může zabít. No, paráda. Láka, ještě se mi rozbila epic lák. Tak chvilku počkáme na místě. Tyjo, co to je, ty lagy? Wow, epic lagy. No, že ukraftíme si lopatku. Tyjo, ale z čeho takové lagy, však stojí na místě. Se mi určitě spouští nějaký program ve Windowsu. Omlouvám se teď za ty epic lagy, nechápu, čím to je. Jsem z toho nemile překvapen. Já zkusím vypnout nějaké options, aspoň mírně. Max FPS mám výpupík na mod. Asi budu muset dát fast grafik, aby docílil vyššího FPS, prostě víc FPSek. A to pak zase změním. A teď se to začalo nějak lagovat. Za což se omlouvám. Takže když jsem to skončil, jo, že prostě ten hardcore mod třeba, když jdete do kejvky, natěžit si nějaké železo a prostě jdete pro ně, nebo i když třeba naleznete prostě nějakou kejvku a spawne se tam skeleton, tak i jeden hloupý skeleton vás dokáže úplně na pohodu zabít. Takže to je podle mě takový zásadní rozdíl oproti obyčejnému survivalu. Že když už pak, že v survivalu vám skoro, když hrajete třeba v survivalu, ano, i když v survivalu, když hrajete na hard, tak taky skeleton vám dává sakra zabrat, ale no to je jedno. Takže já si ukraftím upéct a dám si tady upéct masíčko. Takže tak, ze zbylých 4 uhlí si uděláme trčky. A já půjdu stan dolů, no počkám si, jestli mi upeče nějaké maso, tohle si radši vezmu sebou. A tam dolů půjdu natěžit aspoň nějaké dřevo. Na už dnešním díle bychom si stihli postavit nějaký příbytek. Protože moc dlouho nenahrávám, nevím jak dlouho nahrávám. A v příštím díle bychom šli třeba prozkoumat nějakou tu kejvku.
Byl bych i třeba rád, kdybyste někdo napsali do komentářů, kolik tipujete, že vydržím dílu. Omlouvám se. Jsem trochu nachlazený, trochu víc. Ale tak musel jsem natočit video. I když i to byl trošku důvod, proč jsem natočil videa. Protože jsem nemocný, tak proto no. A jak tak koukám, tak tady poblíž moc stromu není. Ale slezu si dolů a půjdu natěžit nějaké dřevo. Já bych tady ten východ měl nějak označit. Já si opak označím, ale teď na to bodám. Ale to se mi fakt líbí, tady ten lava fall, ten je úplně bezchybný. Tak stěžíme tady ten stromek. Je vajíčko. Výborně. Au. Další vajíčko. Když tak si pak můžeme udělat dort, až budeme mít všechny potřebné ingredience. Což bude za dlouho. Ty, já budu muset se sbírat saplingy, co tady opadají a zasadit tady stromy, protože fakt je jich tady skromno. Tady je nějaká gravelová stěna. A za ní gravel a za ní stone. Paráda. Takže nic. To je sapling. Takže zasadíme ten sapling. Další vajíčko, výborně, a další vajíčko. Třeba si pak uděláme i slepičí farmu, ale to už zase hodně předbíhám. To vůbec nevím, jestli se do takového dílu dopracujeme. No, ale teď v nějakých dalších dílech, třeba ve třetím, nebo když bude čas taky ve druhém, my jsme si mohli postavit třeba, nebo ne postavit, ale udělat nějakou jednoduchou wheat farmu, neautomatickou, zdůrazňuji neautomatickou, prostě jenom obyčejnou, že sám sklidím, sám zasadím. Zase epic luck. Ale já se nemůžu nabažit toho epic lava fallu, ten je fakt jakože luxusní. Nějaké seedy. Počkat, my to zkusíme F3. Dobrý. Jsem chtěla něco podívat. Tyjo, ale strašný pokles FPS teď. Nějaké seedy teda. Jablíčko, výborně. Tak jdem skolit nějaký další strom. No přidej, panáčku, přidej. A jo, tak vlastně my tady máme les, tak to je fajn, nemusím nic sadit. Tak. Já mám rád domečky ze surového dřeva, hlavně z černého dřeva. Takže... Protože to černé dřevo mi připadá takové hodně výrazné oproti tady tomu obyčejnému. To je takové, dá se říct, nevýrazné, tady tohle mi připadá. Paráda. Načal jsem megastrom, nebo aspoň já tomu tak říkám. Nechám ho tady tak levitovat. A slyšel jsem, jak slepice vyprdla vajíčko. Ne, tady. Tak, jak máme to surové dřeva, no, málo. Málo dřeva, málo. Aspoň tak stack bych ho chtělo. Vím, že je to nudné, když tady tak jenom chodím a těžím dříví, ale tak nejvíc bych to mohl udělat off-screen, ale nevím, co by bylo náplní dnešního dílu. Kdyby tady bylo poblíž nějak víc krav, tak by bylo fajn. Bychom měli kůži a z toho pak kožené brnění. Protože to je podle mě v hardcoreu nejlehčejší na sehnání. A i tak vám to poskytne v celku obranu.
A mohli bychom pak dát třeba nějaký Epic Night Fight, jaký byl v prvním díle. Mého singleplayer let's play, jakože. Teď už mého bývalého singleplayer let's play. Dá se říct. No, 8 seedů. To pro začátek stačí, si myslím. Nebo aspoň 10, aspoň 10. 9. 10. Já chci 10. Já chci 10, říkám. Já chci 10. No výborně, konečně. 44 třeba. Když i to by možná už postačilo. Ale aspoň ještě 2 stromy skutám a pak půjdu pokračovat v našem domečku. Nebo, no, dá se říct, v našem sídle. Tak. No tak mám 56, to ještě tak vyjde, že stěžíme jeden strom přibližně a budeme stekat 1 dřevo nebo 2 dřeva. No. Aha, tak já neumím počítat. Aha, já neumím počítat, výborně. Už se nás mývá, tak já rychle utíkám do našeho příbytku, nebo spíš na naši horu. Hop. Tady je vajíčko. Už jich máme sice celku dost. Ale pak z nich můžeme udělat malinké slepičky a třeba si založit slepičí farmu. A říkám, to už celku předbíhám, že nevím, kolik dílů vydržím v tom hardcoreu. Typuju, že tak maximálně 4, protože ten hardcore je fakt hardcore. Ale nevím, co pak budu natáčet, až tady chcípnu v tom hardcoreu. Že když single má Ondřešek, tak bych si musel vymyslet nějakou special mapu asi, nebo tak něco. Nebo nějaký mod. Takže je noc, takže já se rychle vyspím. Počkat, ještě se najím. No spí, tak výborně. Mám ponětí, jak dlouho nahrávám, ale až přijde příští noc, tak to asi ukončím. To bude přibližně tak 30 minut. 25. Ještě tento den. To tady postavím domeček a pak už to ukončíme. Takže nebudu to přehánět domečkem, domeček bude takto velký. Tak to bude. Přesně takto. Takový malinkatý, ale to mi stačí v hardcoreu. Jo, přesně mi to vyšlo na dvojité dveře. Pokud jste viděli můj single player, tak jsem říkal, že mám radši dvojité dveře, než jedny obyčejné. Takto. Tak, ukraftíme si 2 dveře. No počkejte, já prvé ještě udělám podlahu. Podlahu asi uděláme z toho, jak se tomu říká, ze stombriku, že ten se mi fakt hodně líbí. Tak vykopám si podlahu a než se nám vypečou ty stony, ale to nám asi nevyjde. Tak koukat, no, to nám zdaleka nevyjde. To nevadí. Takže zatím si postavíme takové podpěrné sloupy. A hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Tak, to se mi líbí. No a přijde mi hodně velký ten domeček. Tak ho zmenšíme, bude to stěsněný prostor, ale to mi nevadí. Tak. Tady bych to dal takhle. Jo, to je celku fajn. Už se nám vypekli, jo, aspoň něco, abych tady mohl udělat podklad pro ty dveře. Tak. Takhle. A takhle. Jo, to je fajn. Takový skromný domeček, pěkný.
Takže pokračujem dále, dobré má počúvaj. No dobrý, nebudu zpívat. Tak a tak to. Jo, to je fajn, to se mi líbí. Like this. Když se nám vypeče zbylý kabel, tak v tom volném čase si asi zajdu tam dolů pro to uhlí, co jsem tam nechal. Už to mi teď v celku chybí. Šeklo by se. Tady, pokud se nemýlím, jo, přesně tady. Teď nevím, jestli jsem se vás na to ptal už, jestli jsem se na to ptal už ve druhém dílu singleplayeru, ale jestli se vám, nebo chtěl bych se vás prostě zeptat, jestli se vám aspoň trošku líbí to nové intro. Dělal jsem to já, tak se nedivte, že to není nic moc. Kdyby se fakt jakože někdo našel, kdo by udělal něco lepšího, nebo kdo prostě umí něco takového udělat, prostě nějaké intro, co by se mi líbilo, tak bych byl fakt rád. Pokud by se někdo ozval. A zatím jsem spokojený s tímhle. Tak, tady ještě máme uhlí. Tak si to vytěžíme, protože uhlíčko se vždycky hodí. Tak přemýšlím, ale ne, to je blbost nic. Tak, tyjo, tady toho uhlí je, ale požehnaně. Wow, ale fakt hodně. A tady je. Paráda, teď jsem si vzpomněl, že právě před půl hodinou jsme začali hrát Česko proti Rusku. Na co jsem úplně zapomněl, takže hned jak tohle dotočím, tak se půjdu dívat, pokud chytnu aspoň ještě konec. No konec, tak chytnu ještě snad celou třetí třetinu. Pokud dobře počítám, což určitě nepočítám. Wow. No dobrý. Hop, hop. Hop. No tak ne. Hop. Tak výborně. Já jsem si tady určitě uděláme jako schůdky, nebude to tady takové, že budeme muset skákat, ale schůdky. A to ještě při který zůstane, ten se mi líbí. Víš, jak jsou na tom ty kabely, no paráda, došlo palivo. Dá se říct. Doufám, že se dá topit i tím žebříkem. Si nepamatuju, ale vím, že by se... Teď myslím, že od nového pre-release, ne, jak se tomu říká, snapshotu, půjde topit i dřevěnýma nástrojima. Počkat, teď to myslím nejde, zkusíme to schválně, že bychom spálili ten dřevěný krumpáč. Právě, že nevím, jestli už je to v 1.2.5 nebo v tom snapshotu, ale je to, jo, v tom snapshotu. Ale zkusíme schválně, jestli to funguje. Ale tam je teď ještě oheň, takže nic. Ale co teď podnikneme? Takže to bude to, že si zajdeme tam dolů pro písek. Už tady nějak skáčem. Mám to risknout. Věříte mě? Abych to nefilmoval na první díl. Wow, půl srdíčka, Bůh ti žehnej. Teda Bůh ti žehnej Minecrafta, tak to řeknu. Tak to bylo teda fakt jako, že ochlup. Když říkám ochlup, tak tím myslím ochlup. A fakt jakože... Fakt ochlup. Tak jedičky si poberu, to se mi líbí. A lak. Tady se znovu zasázím takhle sugarcany. Se časem budou hodit třeba jenom na nějakou dekoraci. I když tohle je hardcore, takže... Jestli nebudu dekoraci, tak už tenhle svět bude smazaný. Protože mezi tím dinem... No, paráda. Jsem si nevzal lopatu na hraní. Co teď? No, to je jedno, ne. Sice plýtvám, ale udělám... Já co dělám? Tak, kravbedna.
styky a lopatička. Akorát mi na to vyjde cobblestone. Pak budu muset to vždycky natěžit ještě cobblestone, že vidím, že už nemám skoro žádnej. A tady se bereme trošku písku na sklo. Nebo trošku, no. Trošku víc. No, to snad stačí těch 17 písku. A vajíčko. Jak překvapivé. A další vajíčko. Já už budu mít stek vajíček. Vajíčka se stekují po 16, kdyby někdo nevěděl, aby mě někdo neměl za blbce. Protože normálně se itemy stekují po 64, ale takové ty házecí, aspoň se mi to zdá, jako je enderperla, myslím, že i endroko se stekuje po 16, ale vajíčko, sněhová koule, takže to se stekuje po 16. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak aby mě neměl za blbce, protože normálně se ty itemy stekují po 64, jak určitě všichni ví. Takže nedá se sakra, zase jsem se do toho zamotal, takže nedá se topit dřevěnýma nástrojema, je to teda v tom snapshotu. Není to v 1.2.5, takže sníme jablíčko. Mňam. Tak, z toho se nám vypálil a kde to máme, jsem úplně slepý, jo, tady je ten písek. Ještě tam přidáme vlík. Takhle si uděláme z tom blíky profesionálně. Jak vidím, tak nám to zase nevyjde podlahu, tak jak v single playeru. No to je jedno, nebudu už mluvit o single playeru. Tohle je hardcore, já už single player netočím, takže už o tom nebudu mluvit. A zase nám to nevyšlo. Takže teď udělám jednu věc. A to jest. Já už asi nahrávám, ale přibližně tak půl hodiny, protože já jsem začala, myslím, že tak nějak 25 a teď je 16:50. A ta věc je, že tady si vezmu přibližně 10 kablů. A v screen pak natěžím aspoň stack, možná 2, když budu mít chuť. A doufám v jedno, že když budu off-screen natáčet, takže u toho nechci jít. Pak ještě něco zkusím, jsem vymyslel takový bug, nebo jsem přišel na takový bug, nebo určitě už na to přišel někdo dřív. Nebo ne ani bug, ale jak prostě docílit toho, že když zemřete, tak prostě, že nemusíte smazat svět. Není to ani bug, je to prostě jenom takový, no, možná bug. Ale zkusím to na nějakém jiném světě, si vytvořím hardcore a zkusím to. Krabenu si přesunu už rovnou sem, protože nebude vprostřed, tu pec si přesunu, až se dopeče. Ještě tady dodělám tohle. Tak. Na rychlej peč. Ještě sem přidám 2 styky, protože to podle mě nevyjde. To už je, myslím, to sklo nevystačí. No, paráda, tady jsem ještě failnul sklo jedno. Takže 3 skla ještě potřebuji. Vypejkej se rychleji. Já bych se mohl hodit postýlku. Kde budu spinkat. Budu spinkat tady. Ne, jo. Tady budu spinkat. Takže hajáme. Tak. Zvuková kulisa. Takže tady místo toho dám kabel. Ten se můžu vyhodit, už tě nepotřebuju. Tak, výborně. Aha, tak nic, no. Tak toto uděláme. A zatím si uděláme takhle wooden planky. A takhle si uděláme dvojčestu. Když se nám dopečou tady ty stombriky, ať nemusím nějaký ocas čekat. Střecha bude asi ze stone slabu, teda ze stone slabu, co tam malo, jak se tomu říká, z wooden slabu. No paráda, už se nám to vypeklo. Tak, konečně to můžeme dostavět. Přesně jak jsem předpokládal, tak 12 byly a ty využiju takhle.
tady dáme takhle, takhle a takhle. To vypadá v celku epicky, to se mi líbí. Rychle dopeč, no já to zničím, že nechce se mi čekat, až to dopeče. A sem takhle přijde. To je epické. Jo. Už vím, co jsem chtěla. Ještě si udělám z toho slabý. Tak. A nebo ne. Ne, to by se sem nehodilo. Ale mohli bychom si udělat... už vím, co jsem chtěl. Udělat si styky. A v příštím díle doděláme střechu, ale... A já natěžím nějaké dřevo a kabel, ať to nemusím těžit v záběru. A připravím si už oplocení, nebo aspoň 10 plotů na tady toto, na tu obilofarmu, co to bude. A tímto se už s vámi rozloučím, že, počkat, něco se mě napadlo, co jsem vymyslel, když se s vámi rozloučím, takové poepické místo. Doufám, že přitom ale nezořím. Tady. Hop, hop, hop. Jo, takhle. Jo, to je epické. Čekat, co si dáme do ruky. Jo, meč. Krumpáč, lopatku, sekírku. Krumpáč, to je takové minecraftácké. Takže, tak tohle je konec pro dnešní díl. V příštím díle si doděláme střechu a já oskry natěžím cobblestone a dřevo. A postavíme si wheat farmu. VHEAT, ne wheat, jakože, no prostě pšenico farmu. A takže pokud se ti video líbilo, dej mi like, zanech koment a budu moc rád, když nás podpoříš pro další video odběrem. Takže čaute.